Vítám vás u nového videa na kanálu Rychlé tutoriály a v dnešním videonávodu si ukážeme, jak vytvořit Instagram skupinu. Otevřeme si Instagram a zde půjdeme do sekce Zprávy. Zde půjdeme nahoru. Zde máme dvě ikony, a to ikonu kamery, ale nás bude zajímat ikona propisky. Klikneme na to a zde si už můžeme vytvořit samostatnou skupinu. Zde přidáme uživatele, které chceme mít v dané skupině. Stačí na to kliknout a daný uživatel se přidá. Poté, jak zde budeme mít zvolené uživatele, které chceme přidat, tak stačí kliknout na chat. Skupina je již vytvořená. Když zde něco napíšeme, tak se nám otevře možnost například přejmenovat skupinu a dále tuto skupinu nastavovat a například odebrávat uživatele, přidávat uživatele. Tak a když půjdeme nahoru a dáme ikonku i, tak tady si můžeme nastavit spoustu věcí. Zde si můžeme například i odebrat některé uživatele, můžeme například si stišit zprávy, stišit videočety a tak dále. Plus zde také můžeme přidávat další členy. Pokud budeme chtít nějakého uživatele odebrat ze skupiny, tak stačí najít na toho daného uživatele, kliknout na tři tečky a zde dát odebrat uživatele. Také ho můžete zablokovat. Pokud budete chtít danou skupinu například ukončit, tak stačí dát ukončit chat a poté potvrdit ukončení. A daná skupina se smaže. Pokud máte nějaký dotaz, napište do komentářů, pokud budu vědět odpověď na váš problém, tak vám určitě odepíši. Pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.